Přivítala bych vás ráda u nás na návštěvě v Valštejnském paláci. Nacházíme se společně v předsálí jednacího sálu Senátu, abychom slavnostně zahájili krásnou a velmi zajímavou výstavu, která je v těchto prostorách nainstalována. Tuto výstavu jsem přivedla paní senátorka Jana Jenčáková, která bych tímto předala slovo. Prosím, paní senátorko. Děkuji za slovo. Já vás tady oficiálně vítám v předsálí jednacího sálu Senátu. Dneska tu bude začínat výstava Sdružení výtvarníků Moravskoslovenského pomezí. Řekla bych, že je to takové jakési historické, jak jsem říkala předtím v sále, že jsem bojovala proti zavření té československé hranice, tak dneska jsem ráda, že jsem tu mohla přivést umělce z obou stran hranice. Takže to je příjemné. Já si myslím, že dnešní den pro vás bude pro některé takový zajímavý, když si odvezete nějaké zážitky. Jsem ráda, že jsem mohla poznat umělce Sdružení výtvarníků, kteří právě se nám přicházejí. Já si myslím, že nacvičovali to překvapení. Doufám, že to dobře nacvičili. Já už teda předám prostor zase dalším, kdo jsou na řadě, jestli hudba nebo zástupce sdružení a pak ještě vystoupím na to. Děkuju vám za pozornost. Oh,
Vážení přátelé, dámy, pánové, přátelé, přišli jste na výstavu Sdružení výtvarných umělců Slovenského pomezí. Ti, co vystavují, tak vám přeji, aby se vám výstava líbila, abyste měli příjemný pocit z této návštěvy. A chci jenom tak připomenout, letos máme 22. výročí trvání jako vaší výstavy a je nás 22. Nespojujte to, že podle výročí je počet členů, protože při prvním roku založení by byl jeden člen a to nebylo, protože nás bylo 80. Bylo to z obou stran slovenských hranic, byly to okresy Hradiště, Břeclák, Hodonín. Ze Slovenska to byl Trenčín, Senice a Bratislava Vidiek. Čili jsme měli přes 80 jako členů. Jinak, zohavím se brýlemi. Žijeme a tvoříme v oblasti Bílých Karpat, v regionu Uhersko-Brodska, v kraji na samém východě republiky, v kraji často vládními činiteli opomíjeném, ale oplývajícími přírodními krásami, masivem Bílých Karpat se svými hlubokými lesy, horskými bystřinami, loukami rozkvetlými vzácnou florou, krajem s hlubokou lidovou tradicí, bohatým folklorem a s bohatou historií oplývající město Uherský Brod, rodiště Komenského, Herčíka a Božíka, město vyspělého průmyslu a školství. A z těchto podnětů mnozí nás, dalo by se všichni, hoříme. Abych nezamluvil, tak vám představím členy, kteří vás tady vítali. Tak je to Ašot a Lech. Budu to brát podle abecedy. Ašot a Rakelian, zabývá se malbou. Bouda, to jsou já. Zabývá se. Koláže a grafika. Jaroslav Budeš. Plastika a grafika. Antonín Hájek, dřevěné výrobky, vylévané cíne a hlavně Tondo Brnk, který má dnes tady premiéru. Vladimír Krenko, fotografie. Vítězslav Krenko, grafika. To jsou přátelé ze Slovenska. Eva Jandásková, kresba a malba. Jindřich Karský, sochařství, malba a grafika. Stanislav Knotek, grafické techniky, malba a kresba. Marie Křapová, fotografie. Miroslav Kubiš, malba. Eva Slačálková, kresba a malba. František Slovák, kresba, malba, grafika. Anna Šelendová, malba. Karel Táborský, sochařství a plastika ve dřevě, to je ten brýlady. Zdeněk Zábranský, fotografie, to je ten nejmenší. A mě nezbývá, než vám popřát příjemný pobyt s našimi díly a třeba i našimi osobama. A mějte se hezky, příjemný den. Zapomněla ještě v úvodu přivítat vzácné hosty, protože přijel pan starosta z Uherského Brodu Patrik Kunčár, já mám v Uherském Brodě kancelář, takže zrovna přijel pan. Pan starosta z Radšovic, Popelka, pan starosta z Brslavic, pan starosta z Lokeníku, pan starosta z Kanady. Nevím, jestli jsem tady ještě vyzapomněla. Pan starosta z Brslavic, takže jsem ráda, že jste přijeli také a chtěla bych poprosit pana starostu z Uherského Brodu, jestli by nás tady mohl taky pozdravit, když vážil tak dalekou cestu. Tak děkuju, já nevím, jestli jsem úplně ten pravý, protože si myslím, že na tomto setkání mám tu nejmenší zásluhu,
Takže já bych na tomto místě chtěl především poděkovat paní senátorce za to pozvání sebe do Senátu, za to, že vlastně umožnila našim umělcům, když tak řeknu, i když jsou tady i ze Slovenska, já to beru pořád, že jsou naši. Takže díky za umožnění tady prezentace těch dílek a výtvorů a také díky za umožnění, že jsme se vůbec my sem ostatní mohli přijet podívat, takže bez paní senátorky by to určitě nešlo, takže díky za to zprostředkování. Díky všem, že jste přijeli. Ještě bude i něco na závěr, nějaká hudba, ale kdyby náhodou bylo, tak když si prohlédnete výstavu, tak tady se pak otevřou dveře a tam je pro vás připravené občerstvení, takže pokud vás pár bouda pustí, tak se tam protlačíte a tam vás prostě zvu na malé pohoštění, abyste viděli, jak se vaří v Senátu trošku. Tak děkuji vám za pozornost a jsem ráda, že jste přijeli. Půjdem na pána, co